Dobrý den. Vždyť ten kreten mluví úplně z cesty! Ani mu to není blbý! Co to vyvádíš? Ahoj, jsem Johnny. Johnny Edukátor. Johnny Edukátor! Mediální gramotnost. Vždyť to je přece troll. Troll? No jasně. Troll je účastník online diskuzních fór, chatů či blogů, který začíná hádky, provokuje čtenáře na internetu a rozsévá neschody tím, že zveřejňuje záměrně provokativní, urážlivé nebo irrelevantní off-topic příspěvky k citlivým tématům. Jeho cílem je vyprovokovat ostatní uživatele k emotivní odezvě nebo jinak narušit normální věcnou diskuzi a odklonit se od tématu debaty. Obecně platí, že s troly je celkem zbytečný se hádat. Trolové se také často zhlukují do trolích farem, které jsou najímány společnostmi nebo dokonce státními útvary. Trolí farmy slouží k ovlivnění politických názorů, voleb nebo například odlákání pozornosti k méně ožhavým tématům. Poslední výskyty trolích farem jsou zde, také zde nebo zde. Aha. Hele, a tohle taky dělají trolové? Ani ne. Co se svalů týče, to nám nejlépe vysvětlí Mario. Mario? Mario, jsi napříjmu? Ahoj, Johnny! Mario, drahý příteli! Zrovna se díváme na internetový odkaz, který říká, že když na něj klikneme, tak budeme mít stejně velké svaly jako ty do pár chvil. Co na to říkáš? Oh, to je přece clickbait, jinak řečeno návzada na kliknutí. No, přece kdo by nechtěl mít svalíky jako já, hm? Většinou tě ale takovéto navnáda odvede úplně na jinou stránku. Neslibovala a často ti tak zavíruje ten tvůj počítač. A, takže je to takový hoax? No, jsou to takový bratranci. Hoax je ale spíš poplašná zpráva, která se tváří jako skutečná. Nabádá často k nebezpečným činům a také se snaží uživatele přesvědčit, aby ji rozeslal dál a tím ji šířil. Díky, Mario! Čau, čau! Pěkný pantofle. Dík. Viděl jsem je ve feedu na Facebooku a připadaly mi cool. Chyba. Díky reklamě ve vybraných příspěvcích si koupíte pantofle. A myslíte si, že jsou cool, že jsou pěkné, že zrovna na vašich nohách se výmají ze všeho nejvíce. Jste mladí a toužíte po pěkných pantoflích? Nebo jste staří a kupujete si pantofle podle toho, jestli vám spraví bolesti kloubů a svalů? Toužíte po pohodlných pantoflích? Ano. Ano. Napálila vás stejná reklama na sociálních sítích? To je, přátelé, dark posting. To je způsob sponzorovaného příspěvku, kterým jedna strana nebo subjekt cílí reklamu na různé sociální a věkové skupiny s různými třeba i protichůdnými informacemi. To jinak řečeno znamená, že jedné skupině lze tvrdit něco jiného než druhé, aniž by se o tom ty skupiny kdy dozvěděly. A proto se občas, přátelé, děje, že máte stejný pantofle jako váš děda. Ale taky tímto způsobem občas politici natajno slibují dvěma odlišným skupinám dvě protichůdné věci. Aniž by o tom lidi cokoliv tušili. I z toho důvodu doporučuji zkontrolovat dědovi pantofle, než si koupíte ty svoje. Johnny Edukátor! Johnny Edukátor! Johnny Edukátor! Johnny Edukátor!